Abych se z pohledu České sociální demokracie vyjádřil k návrhu zákona na majetkové narovnání s církvemi. Sociální demokraté s tímto návrhem zákona zásadním způsobem nesouhlasí. Poukazujeme zejména na to, že tento návrh je nespravedlivý, vytváří celou řadu problémů pro naši zemi a já se k ním ještě dostanu později, ale především ten návrh nebyl připraven tak, aby byl návrhem konsenzuálním, aby se na něm podílely všechny rozhodující politické síly v naší zemi. S tím návrhem konec konců nesouhlasí 80-90% občanů České republiky. Jaké argumenty vedou sociální demokraty k tomu, aby se snažili, aby tento návrh nebyl přijat? Jaké argumenty nás vedou k tomu, abychom hlasovali proti tomuto vládnímu návrhu? Ten argument číslo 1, který je velmi vážný, se týká rizika prolomení restituční hranice 25. února roku 1948. Žádná z vlád, které tady byly v naší zemi po roce 89, si nedovolila schválit a navrhnout legislativu, která by umožnila prolomení této restituční hranice. Bohužel to, co je nyní na stole, dává celou řadu možností a interpretací, které by mohly vést k tomu, že by se tady rozpoutalo nové kolo restitučních a majetkových sporů, které by sahaly do toho, co se odehrávalo v naší zemi před rokem 48, kolem roku 1945. A my se obáváme, že toto může být Pandořina skřínka, kterou právě vláda otevře tímto návrhem na restituce. Konkrétním důvodem je naše obava z toho, že vláda chce, aby církvím bylo vráceno i 80 tisíc hektarů polních a lesních pozemků, které byly zablokovány ze strany vlády na základě zákona o revizi první pozemkové reformy z roku 1947, ale před 25. únorem 1948 u tohoto majetku církve ještě měly vyznačené vlastnictví, ačkoliv tento majetek již byl zabrán. Představitelé vládní koalice naznačují, že by i tento majetek měl být církvím vydán, ale to už by se jednalo o přímé prolomení restituční hranice. Ten druhý důvod, proč jsme proti tomuto návrhu, je fakt, že tento návrh jednostranně zvýhodňuje církve v rámci restituce a narovnání před všemi ostatními skupinami restituentů, kteří byli určitým způsobem odškodňováni po roce 1989. Třetí důvod, který máme, je, že tento návrh zákona umožňuje vydání majetku v rozsahu, který dnes nikdo nezná a nikdo ho není schopen definovat. To znamená, otevíráme vlastně v tuto chvíli řečiště, kterým proteče neznámý, nedefinovaný objem majetku a finančních prostředků. Další důvod je fakt, že vláda navrhuje poskytnout církvím finanční kompenzace za majetek, u kterého není bývalé vlastnictví církve dostatečně prokázáno. Také platí, že finanční kompenzace, která je poskytována a navrhována ze strany vlády, tak vychází ze značně sporných odhadů a my se domníváme, že ty odhady jsou silně nadhodnoceny. V současné době bude znamenat tato forma narovnání s církvemi zvýšení veřejného dluhu České republiky, protože podle pravidel, která jsou platná v celé Evropě, se závazky na to, abychom církvím příštích 30 let splatili 59 miliard korun, jednorázově převedou do vykazovaného veřejného dluhu našeho státu. Také platí, že tento vládní návrh zcela ignoruje fakt, že v minulosti, kdy církve vlastnily určitou část majetku, tak tento majetek byl do značné míry regulován ze strany státu a byl určen k tomu, aby církve plnily veřejně prospěšné role v oblasti vzdělávání, v oblasti zdravotnictví, v oblasti sociální pomoci. To, co vláda dnes navrhuje, je, že se církvím převede obrovský rozsah majetku, obrovský rozsah finančních prostředků, celkově v rozsahu 134 miliard korun bez toho, aniž by církve měly uloženou jakoukoliv povinnost vůči českému státu, vůči české společnosti. Budou tedy moci tento majetek zcela volně prodávat, budou s ním moci podnikat, budou s ním konec konců moci třeba i spekulovat na finančních trzích a nikde není žádná záruka, že tyto zdroje budou využity ve prospěch veřejně prospěšných účelů. A konečně ta konstrukce zákona, tak jak je připravena, tak vlastně postihuje v důsledku splátek
důsledku majetkových převodů generace současné a generace příští, které nemají vůbec nic společného s křivdami, ke kterým došlo vůči církvím prokazatelně po 25. únoru roku 1948. Tohle jsou ty hlavní argumenty, které vedou sociální demokraty k tomu, že tady v poslanecké sněmovně v každém případě budeme hlasovat proti vládnímu návrhu zákona o narovnání s církvemi. Pokud sociální demokracie neuspěje ve sněmovně, budeme chtít tento zákon vrátit ze Senátu, tak aby se tady muselo hlasovat znovu s využitím 101 poslanců a poslankyň. A v každém případě si přejeme jako sociální demokraté, aby u tohoto návrhu proběhlo hlasování po jménech, aby bylo evidentní a jasné, kteří poslanci budou ochotni převzít odpovědnost za rizika, která tento návrh zákona přináší. Děkuji. Dobrý den, ještě k té proceduře, která nás čeká. My jsme avizovali a také jsme to učinili, stanovili veto pro projednávání tohoto návrhu zákona ve třetím čtení, tedy o všech ostatních návrzích může poslanecká sněmovna jednat tak, jak je to obvykle, jak je to zvykem. My výběrově budeme na této schůzi poslanecké sněmovny blokovat jednání o církevních restitucích, tedy možné je o tomto zákonu jednat pouze ve středu a v pátek od 9 do 14 hodin. Od tohoto veta rozhodně nehodláme ustoupit. Jedinou možností, že tyto obstrukce opustíme, je, že o zákonu se bude hlasovat v září nebo v červenci. Proč chceme ten odklad, je také zřejmé. Rádi bychom nejen získali čas na to, aby mohli ty naše argumenty nastudovat koaliční poslanci, abychom mohli my tady vést debaty i s poslanci koalice, kteří by měli znát argumenty, proč neodsouhlasit tento způsob majetkového vyrovnání s církvemi, ale také si myslíme, že by veřejnost měla mít možnost ještě na konci srpna, na začátku září navštívit každého koaličního poslance, dohodnout si s ním v průběhu prázdnin schůzku a vyjádřit svůj názor na to, zda koaliční poslanec respektuje vůli voličů, kteří jej volili. A proto, aby se to mohlo stát, je potřeba, aby ten zákon nebyl přijat rychle, především, aby nebyl přijat v tom minulém týdnu, k čemuž mohlo dojít, pokud bychom tento způsob obstrukcí nezvolili. A ten náš cíl je skutečně to, aby o tomto návrhu zákona se ve třetím čtení rozhodlo nejdříve na červencové schůzi, aby tedy ono vrácení ze Senátu v oné 30-denní lhůtě mohlo být hlasováno až na počátku září, na zářijové schůzi, která se uskuteční někdy od 4. 5. září. To je náš cíl, ten cíl jsem přesvědčen, že jsme schopni naplnit díky zákonu o jednacím řádu, díky tomu, že naši poslanci a poslanci opozice budou aktivně vystupovat v těch debatách a budou sdělovat své názory a argumenty. A myslím, že není třeba cokoliv číst, protože těch argumentů, které tady jsou, je skutečně velká řada. Já bych doporučoval všem, kteří mají zájem znát názory poslanců opozice, nejen navštívit webové stránky sociální demokracie, kde je argumentář k dispozici, ale také případně stenozáznam z průběhu jednání sněmovny, kde se jednotlivé argumenty objevují ve vystoupeních konkrétních poslanců. My tedy máme zájem na tom, aby se to jednání uskutečnilo v červenci, proto tedy buď tak dlouho budeme chodit ve středu a v pátek na jednání sněmovny, anebo budeme navrhovat a budeme prosazovat, aby se odročilo projednávání tohoto návrhu zákona na zářijovou nebo na červencovou schůzi a uvidíme, zda proto získáme dostatek hlasů. Já jsem přesvědčen, že se stoupající teplotou v létě i poslanci koalice budou ochotnější hlasovat pro odložení a odročení tohoto návrhu zákona a jeho projednávání na červencovou, případně na zářijovou schůzi. Zda umožníte vyšetřování, zda paní Marka Mláně se udělala, že
Tak já především musím říct, že od začátku je postoj sociální demokracie stále stejný a my to opakujeme u všech kauz, které se týkají vydávání poslanců a poslankyní poslanecké sněmovny k trestnímu stíhání. Jasně jsme tu naši pozici definovali i v případě poslance Davida Ratha. Tedy jsme jasně jako sociální demokraté řekli, že poslanecká sněmovna nerozhoduje o vině a nevině Davida Ratha a že David Rath musí dostat šanci, aby se obhájil před nezávislým soudem. Totéž říkáme v kauze poslankyně Parkanové. Opět poslanecká sněmovna není ten, kdo by měl suplovat práci soudu, státních zástupců, vyšetřovatelů, dohlížet na zákonnost jednání, to je role státního zastupitelství. A i tady poslanecká sněmovna nebude rozhodovat o vině a nevině, ale pouze na základě žádosti policie České republiky umožní nebo neumožní trestní stíhání. A ten názor, který je v sociální demokracii dnes rozšířen, tak směřuje spíše k tomu, abychom umožnili trestní stíhání poslankyně Parkanové. Na druhou stranu, jestliže kolegové z vládních stran na jednání mandátového imunitního výboru požadují dodatečné podklady pro to, aby výbor tu věc mohl odpovědně posoudit, tak nepokládám za rozumné, abychom jako sociální demokraté takovému to přání a takovéto žádosti bránili. Čili my jsme vyhověli na jednání výboru těmto návrhům z řad poslanců vládní koalice, ale i na výboru byla jasně řeč o tom, že my nemůžeme suplovat ani státní zastupitelství, nemůžeme suplovat ani vyšetřovatele, tohle prostě poslanecké sněmovně nepřísluší. Pokud někdo z nás chtěl být soudcem, tak neměl kandidovat do poslanecké sněmovny, ale mohl se věnovat justiční kariéře. Pokud někdo z nás chtěl být vyšetřovatelem, opět neměl kandidovat do poslanecké sněmovny, ale měl se přihlásit do náboru policie České republiky. A myslím si, že to není sociální demokracie, kdo by se snažila z jednání poslanecké sněmovny udělat soud. My jsme ten soud nedělali z jednání schůze ani v případě poslance Ratha a nechceme z jednání schůze poslanecké sněmovny dělat soud ani v případě poslankyně Parkanové, o jejíž vydání požádala policie České republiky. A pokud je o hodnocení jednotlivých argumentů, důkazů, stanovisek jednotlivých ministerstev, tak tu aktivní roli tam musí hrát zejména státní zastupitelství, protože to bude ve finále rozhodovat o tom, jestli v té věci bude podána nebo nebude podána žalobu směrem k soudu. A jestliže státní zastupitelství se rozhodne podat žalobu, pak ve finále o všech těch sporech, které se týkají jednotlivých výkladů, hodnocení zákonů, bude muset stejně rozhodnout soud a nikoliv tato poslanecká sněmovna. Já jsem se setkal samozřejmě s tím, že poslanci mají zájem chodit na jiné výbory. Určitě chodí na jiné výbory například tehdy, pokud tam se projednává návrh zákona, který předložili nebo spolupodepsali. Chodí na jiné výbory, pokud chtějí podat pozměňující návrh k danému návrhu zákona, ale ten výbor, kterého jsou členy, tak prostě ten zákon neprojedná. Ale musím říct, že sice jsem předsedou mandátového imunitního výboru krátkou dobu, nicméně zatím jsem se nesetkal s tím, že mi některý z kolegů a z kolegyň přímo chtěl být osobně přítomen jednání mandátového imunitního výboru. A musím říct, že pro členy výboru to bylo překvapení, protože paní poslankyně Černochová o tom ani nikoho z členů výboru dopředu neinformovala. A jinak já to rozhodnutí pokládám za správné, domnívám se, že ze zákona to jednání je uzavřené, my umožňujeme přítomnost poslanců, kterých se ta věc týká, umožňujeme přítomnost jejich advokátů, ale já si nemyslím, že by se z mandátového imunitního výboru mělo stát jakési poslanecké kino, kam se budou chodit jednotliví členové poslanecké sněmovny dívat na například výpovědi svých kolegů, kterým hrozí trestní stíhání. Já jestli mohu doplnit jenom z mého pohledu tu žádost paní poslankyně Černochové. Já se přiznám, že mě také překvapila právě proto, že ze zákona jednání mandátového imunitního výboru je neveřejné a pokud jsou zváni případně hlasováno účastí jiných osob, například advokátů nebo jiných poslanců, tak pouze v souvislosti s tím konkrétním případem, kdy oni mají nějakou konkrétní znalost věci, nebo by bylo dobré, aby výbor znal jejich názor. Bylo by absurdní, kdybychom teď umožnili paní poslankyni Černochové účast na tom jednání výboru. Příště by se přihlásilo 180 poslanců,
poslanců. My bychom zasedali tedy na plénu poslanecké sněmovny, kde se bude nakonec rozhodovat. Případně by každý jeden poslanec chtěl nahlédnout do spisu, který policie poskytuje a který poskytovat nemusí. Pak myslím, že ochota i policie České republiky by byla minimální sdělovat jakékoliv další informace. A zároveň bych připomněl určitou paralelu s Komisí pro kontrolu bezpečnostní informační služby. Tam má stejné parametry, je neveřejná ze zákona a také se nestává, že by kdokoliv z poslanců, kteří by jistě měli zájem nahlédnout pod pokličku fungování této komise, stál za dveřmi a snažil se do té místnosti vstoupit a pozorovat jednání těch, kteří jednají například s ředitelem bezpečnostní informační služby. Je to podle mého názoru absurdní návrh. Já se přiznám, že neznám motivy paní poslankyně Černochové, ty zná zřejmě pouze ona sama, ale o tom, že to bylo nestandardní, podle mého názoru svědčí i hlasování, které to v tom odmítnutí účasti paní poslankyně Černochové nebylo rozděleno na koaliční a opoziční strany, ale bylo napříč. To znamená, myslím, že i to svědčí o tom, že to rozhodnutí mandátového výboru bylo standardní a neúčelové. Martina Kulačka, Radiožurnál, bych se chtěla zeptat, kdybyste ještě mohli přiblížit tu zdržovací taktiku ohledně projednávání zákona o církevních restitucích, kromě toho veta, jestli třeba plánujete nějaké dlouhé projevy nebo si budete brát přestávky. Tak těch argumentů proti církevním restitucím a proti způsobu, jaký vláda zvolila, je tolik, že nemusíme plánovat žádné dlouhé projevy. Ty projevy jsou dlouhé právě proto, že těch argumentů je celá řada a protože ten návrh nesplňuje podle našeho názoru spravedlivé ocenění toho majetku, takže ty projevy budou tak dlouhé, dokud budou mít poslanci opozice argumenty a samozřejmě my se nakonec vypořádáme s tímto zákonem hlasováním. Před třemi dny rozhodl ústřední výkonný výbor o tom, že vyzval poslance sociální demokracie a senátory, aby nepodpořili tento způsob vyrovnání s církvemi a my samozřejmě budeme společně navrhovat poslaneckému klubu, aby toto jednání a toto hlasování bylo závazné, tedy aby každý poslanec sociální demokracie byl proti tomuto zákonu, aby především nepodpořil v tom hlasování, které bude po vrácení ze Senátu, to předpokládám, návrh, který tady bude projednáván v září a kterým se bude snažit vláda přehlasovat s největší pravděpodobností předpokládané veto Senátu parlamentu České republiky. Jenom jsem se chtěl zeptat, jak tady jste říkali hlasování po jménech, to by bylo už teďka nebo až po tom dnu. My budeme chtít jako sociální demokraté, aby se po jméně hlasovalo v okamžiku, kdy poslanecká sněmovna bude schvalovat návrh zákona. To znamená konečné závěrečné hlasování. Poté, kdy budou vypořádány všechny pozměňující návrhy, tak by se podle našeho názoru mělo hlasovat po jménech, protože se jedná o převod obrovského množství majetku a finančních prostředků a jsou zde rizika prolomení restituční hranice 25. únor 1948 a my jsme proto, aby tady bylo jasné, kteří poslanci a poslankyně případně ponesou morální a politickou odpovědnost před občany tohoto státu, pokud dojde k prolomení restituční hranice 25. února roku 1948.